Přece kvůli mě to vláčíš. Já nechci na houby, já chci na kapry. Neboj, tamhle už je voda. Hele, vidím Ondru, to je můj kámoš, který tady chodí na kapry. Jo. S Vídrem, tak nám to ukáže. Tobě. Je to voda, je to nádherná teda. Ty jsi tady chytal už někdy? Hele, byli jsme tady 2-3 dny zpátky a nějaký kapříky jsme chytli a je to hezky. A co je tvůj kamarád tamhle? To je Ondra. Ten je takovej šikovný rybář, bych řekl. Ahoj. Čau. Já jsem Rudolf. Ahoj, Ondra. Ahoj. Já jsem David. No, zdar, Davide. Čau. Hele, jak to jde? To mě zajímá. Hele, zatím jsem ve fázi příprav krmení, takže nic. Jde to blbě. Jde to takže vyloženě blbě. Takže jsme přišli v pravý čas. Je to tak? Tak možná mi pomůžete trošku, ne? Jasně, jo? Jdeme. Tak jo, tak jdeme, no, na to. Jdeme na to. A já vás, chlapi, dneska na chvíličku opustím, protože já tamhle jsem přišel o pár kapříků, pár dní zpátky, tak no. Já zkusím s rohlíčkem z hladiny, ono není moc hezký, ne, přišel, ale... on je vyloženě utrh. Jasně, a to dneska neurveš, jo? A možná jo, ale tak vy si tady budete feedrovat pěkně spolu a já tam zkusím jako myška, jo? Padej. Já si vyžeru to lepší. Jo, čau. My jdem na to pohodlnější. Jasně. Prosím tě, na co to chytáš? Hele, budem chytat na... takovou foukanou kukuřici, která tato teda zrovna není z rybářství, ta je normálně z marketu, určená pro lidi, ale mně se líbí právě, že je o něco větší a je tvrdá. I když je v té vodě, tak maximálně trochu gumovatí. Jediná... A ty ji normálně takhle propíchneš na přesně tak, na já ji propíchnu normálně jehlou pod vlas, na háček takhle. Jednoduše mám tu dva bročky, protože ta kukuřice má tendenci plavat. Jasně. Tak abych si to udržel těsně nad tím místem, kde budu mít nakrmeno, budu si krmit takhle PVA punčoškou, ve který mám peletky, protože tady je problém s menšíma rybama, který to často odrbávají, tak jsem se rozhodl, že jeden prut budeme mít právě s nějakým tvrdším krmením, aby jsme si tu šanci zvýšili, aby jsme tam zbytečně tu drobnou rybu nelákali. Jasně. Jo, už si chytnu jenom punčošku tady do klipu, ona se mi ve vodě rozpustí asi do minuty, možná teď, jak je léto, tak možná i do půl a vlastně to tam bude skoro, jako bychom to naházeli rukou. Jasně, udělá se velikánský oblak, kapři z celého rybníka se budou sjíždět a my se budeme radovat. Jo, vidíš, takhle to schovám do toho klipu. Jasně. Dávám to, někdo to dává na háček, já to radši dávám k tomu olůvku, protože když nahazuju, tak to nemá tendenci rotovat. Jo. Líp se s tím háže. Takže to tam rovnou pošlem. Jasně, teda... a taky se ti to nezamotá do toho háčku. Já teda, když chytám na kukuřici, tak většinou si dělám řetízek, víš, jako na bojlíz, na šňůrku pod háček. Tam si dám 3 kukuřice a je to úžasný, teda je to krásný chytání. Dneska mě teda doprovází trošku nešikovnost. To mě celý život. Celý život? Nesmíš propadnout bez naděje. Jo, tak to já to mám právě nárazově, mně se chvílema daří a chvílema bych i brečel. To si klidně breč, ale když se ti chvílema daří, tak to máš vyhráno. Tak uvidíme teda. Dáme ještě ti bude dařit i dneska a chytneš první teďka rybu, tak tě možná hodím do rybníka. Tak to nevím, jestli chci úplně chytit teda. Ale jo, je krásný. Ale snažit se o to budem. Krásný, tak je to docela těžký. Den, sice prší, ale je furt teploučko. Pošlem to tam. Budeme tady chytat trošku jinak, nebudeme klasicky koukat na špičku, jako je u feedru zvykem, ale otevřeme si brzdu, protože to olůvko je tam napevno jo. A ta ryba se připichuje sama. My budeme čekat, až se nám to roztočí a jak se teprve budeme tak... ne zasekávat agresivně, už jenom přisekávat, aby nám tam držela. Jasně. Máme na velkýho zaděláno. Úžasný. Jak už jsem říkal, máme tu hodně ty drobné ryby, takže jsme si vzali hrubší krmení a budeme do těch krmítek zátkovat tu kukuřici. To jsem nikdy neslyšel, zátkovat. To je úžasný, zátkem. Tak my zátkujem teďka. Tak my zátkujem. Jsou různý způsoby, já to většinou dělám tak, že si tam nasypu tu kukuřici na tu hromádku krmení. Nazbírám si do toho krmítka. Jasně. Jo, až mám krmítko plný. Jednou zmáčknu ze spoda, jednou zmáčknu ze zhora. A takhle krásně plný krmítko kukuřice. A, je a ten šrot jenom nahoře to zavírá, abych to nahodil. Jak to dopadne na hladinu, tak zátky odpadnou. A mám tam zakrmenou kukuřičkou hezky. A háček máš kde? Ještě nám ukáž, kde je háček. Teda háček.
Máme vlastně udělanou průběžnou montáž. Na to si vem brejle. Na to si vem brejle, to něco uvidíš. Je, dneska se opravdu nedaří teda. No zatím se daří už. Zatím je to... Nenech se to vypadá, zajímavý. Že kapra chytíš ty a ne já teda. Protože mě by spadnul. To je jasný. Tak, hele. No. Ten mítko je normálně průběžně na karabince. Tady je taková speciálnější zarážka, když ji rozeberu. Jo. Tady je gumová čepička, která právě když nám chrání uzlík, jak do něj naráží to krmítko. A pak tady je takový háček, do kterého můžu právě zachytit jakoby ten háček, že si doma připravím návazce. Jo, takhle ho mám z toho vyndanej. Jasně, a háček jak velký? Háček, tohle bude nějaká velikost, si myslím, 6 asi. Jo, budeme dávat trošku větší, z pevnějšího drátku, jasně, aby nám ty kapři nepadaly přece jenom. Nejsme tu kvůli těm malým rybám dneska. A vidím, že máš očko na háčku, to mám rád. S očkem je to vždycky jednodušší. Jasně. Takže tam vrátíme ten návazec zpátky do toho klipu. Jestli se mi to povede teda, jo, je, tak nepovede. No tak na podruhý. To je na podruhý, jsem tam, zatáhnu přes to čepičku, to mi to zajistí, už mi to z toho nemůže vypadnout. Tak, dáme teda něco i na háček, abys to měl trošku jednodušší. Chtěl jsem se zvýhodnit původně, ne, ale dám ti šanci teda. Ano. Tak, budem dávat víc zrnek, dal bych aspoň 3, ty ryby sice do toho budou tlouct a je velká šance, že to srazí z toho háčku nebo že to sežerou, ale přece jenom, kdybychom tam dávali jenom jedno, tak to bude rodeo. Tady jich je opravdu hodně, hlavně perlínů a jo, jsou jak piraně. Že tam takhle dáme 3 a pošlem to tam. Tak, úžasný. Takže je to všechno jasný, jo? Tak, hodím ti to tady. Zazátkovat, nahodit. Hodím ti to tady vlevo, odsaď by nám měli, nebo to zkusíš? Jaký zkusím, já si to, to je pravda. Nahodím. Tak to tam pošli, házal bych to takhle vlevo, odsaď by nám ty kapři měli vyjíždět. Takže si hned první na ráně. Jak daleko? K tomu ostrovu, co nejblíž. Výborně. Takhle? Takhle je to super. Blíž to nejde. Ne, takhle to je to by bylo na břehu. Takhle tam akorát jezděj. A teďka? Teďka lehce dopnou špičku a už to jede. Takhle. Tak, je první. Umlouvám se, že se k vám točím zadkem, ale jinak to nejde. Tak. A plníme teda i ten druhej. No a tenhle ten... Ten máš stejně navázaný. Stejným způsobem. Tenhle je tam prosto stejným způsobem. Takže to už znáte, na to se nemusíte to dívat. To už je klasika. No jo. No jasně. Jde. To by mohl být kapřík, to je kapřík. Taky, že to je kapřík. Takže ty si rovnou chytil kapra, jo, prvním hodem. Co jsi čekal? To je pravda. Tak já teda dojdu pro podběrák. No, ještě je hodně daleko, šňůra je tenká. No, ale štěstí přeje připravený. Druhý prut nám dám stranou, ať nám nepřekáží. No, ale už je tady. Pěkně. Doufám, že ti ho můžu podebrat. Bude mi ctí. Bude ti ctí. Pokud mě ho neurazíš. To bych si nedovolil. A tohle je nádherný, je, že i malá ryba se ti zdá, že je obrovská. Je to tak, je to tak. Jsou to krásný souboje. Tak, by mohl jít pomalu, ne? Ještě se mu nechce. A už ho máme. Tak je tvůj. Tak ti jdu to gratuluju teda. Děkuju. První hod, první ryba. Doufám, že zpomalíš, abych tě dohnal. Jasně, já si dám cigáru a počítám na tebe. Tak, vyháčkujem. Namočím ruku. Ještě to teda dorostené, ale bojoval jako velký. Bojoval jako lep. Tak ho zase pustíme zpátky. Tak. No a jdeme pokračovat. Dobrý. Nechci se vytahovat, ale viděl jsi, jak jsem zasek nádherně. Viděl jsem, ty zkušenosti tam jsou. To je prostě ruka. Je to tak. Tak, vykar to dáme. Stejným způsobem, já ti tady dám krmení. Malou zátku. Tak jestli si o sobě říkal, jsi nešikovnej, tak se na něco dívej. On totiž tady strašně vadí ten deštník. Ten deštník, tak já ho sklopím. Ne, to nemusíš. Že, já
Radši jo, ať nám to teda nepřekáží. Jsem malej na tohle. Tak pojď. Tady bude mokrý. A je to dobrý. My jsme ho vůbec neměli rozdělávat. Tak. Protože teď jsem víc mokrý, než kdyby tady nebyl celou dobu. To se ti nebude překážet. To je pravda, to je úžasný. Je to vždycky o prioritách tohle. Tak, já si teda dovolím ti nahodit druhý prut, abych se mohl věnovat svým. No jasně. Tak bude teda nahozený ode mě, tak nevím, jestli přinese tolik štěstí. Pojď to co možná nejvíc k tomu ostrovu. Myslíš jo? Tam jsou. Tak to zkusíme. No, to je ono. Tak přesně tak. Líp bych to nenahodil. To jsem rád. Dělám dobře zátky? No, já bych si tam tu kukuřici dosypal ještě předtím. Mám, no tady je spousta. Takhle. Zátku ze zhora. Jo? No. Dělám to dobře? No, děláš to výborně. Ale tady už jsi měl nějaký záběr. Už se nám narovnala špička zpátky. Zase. Byl bych opatrný, myslím, že tam máš rybu, Rudo. Jasně, no podrž mi tenhle prut, já si to zaseknu. Tak ukaž. Jo, je tam. Je tam, bojovný. Ale něco menšího. Tak s tím myslím, že mám na nose brýle. Myslím si, že to bude jeden z místních perlínů, který nás tu bude obtěžovat celý den. No jo, ale krásný. Krásný perlínek. Docela na tyhle menší ryby nepoužívám peán, ale takovej vyprošťovák. Jo, on to má klavenku a nevadí. Ten je tak nádherně zaseknutej. Je to výborný, ale hele, takhle ho navleču na silon. Důležitý je navlíct to na naplej silon, vejdu k háčku, zatáhnu proti a je to vyndaný. Úžasný. Pouštím. Tak jeď. Díky. No. Skvělý. Vypadá já to, že dneska... Tě, budu chytat jenom na jeden prut. No, vypadá to tak, to, že dva stíhat nebudeš. Pak nemá cenu chytat na dva. Tak ukaž, já tenhle dám stranou, ten druhý máš připravený. To jsou hody fakt mistrovský, nechci se chlubit. Hele, už do toho. Už potom jdou? Už do toho mátěj. Tak tomu nestuj zády. Já bych si rád sednul totiž na chvilku. To musíš chvátat. Dám si blíž židli, fér. Ale no, ale, podívej se. Jo, podívej tak se. To bude rychlý. Pěkně. Je tam. Je tam? To ještě zase to... žádnej obr to nebude. Ne, ne. Ale na namožený záda to bude stačit, si myslím večer. To z něj vyndáme. Děkuju. Prosím. Úžasný. Tak já mám za zátkováno. Výborně. Co budeš dělat na tom prutě? Hele, ty máš trošku výhodu, že hážeš přímo k tomu ostrovu. No. Takže to máš jednodušší. Najdeš si tam bod a jdeš co nejblíž k němu. Já, protože budu házet na volnou vodu, to mám trošku těžší, takže já si ten vlasec zaklipuju. Znamená to, že si vlastně tady na navijáku je zarážka. No. Takže prvním hodem si nahodím, kam si představuji, že bych chtěl házet. Dám si vlasec přes tu zarážku a pak vlastně každým hodem nahazuju stejně daleko. Jasně. Jo, těch možností je spousta, dá se navlíct bužírka přes to, nebo ta zarážka, jako používám já. Já se tam, ale když ti veme velký kapr, stihneš potom to vyndat z té zarážky, aby ti to neurvalo hned, jak se rozjede? Tou metodou, kterou to dělám já, je potřeba na to být připravený. Samozřejmě člověk nahodí, dopíná vlasec, takže trošičku na cívce má. Když zvedá prut nahoru, mám prut 3,90, takže mám třeba řeknu 3 metry vůli. Takže mi to vytváří nějaký třeba 2-3 vteřiny, abych stihnul ten vlasec tahem dolů, vytáhnout z toho klipu. Kapr, tak to je pěkný fopr. Je to opravdu trošku adrenalin. A už se ti stalo, že jsi na to zapomněl? Právě, mně se to ještě nestalo, jako stalo se mi, že jsem na to zapomněl, ale naštěstí, jak to začne tahat za ten prut, tak jsem trošku uvědomil a vždycky jsem to stihl vyndat. Ale mám kamarády, kteří už takhle utrhli spoustu ryb, takže je to trochu nebezpečný, takže pro začátek je možná lepší. Ta gumička, používá se třeba kus uřízlý duše, navleče se přes tu cívku a když dáš správně široký proužek, tak při větším škubnutí se vytrhne. Jasně, sám no. A uvolní se to. Což je, myslím, možná jako je to trošku bezpečnější. Bezpečnější, že ta ryba
Tak. To hned neurve. No. Ale já jsem naučený takhle, nemusím sebou tahat gumičky, nic navíc, mám to vždycky na tom navijáku. Jasně. A to vyhovuje mě. Pak je ještě další varianta teda, vzít si marker, já ho najdu. Takhle. Co je marker? Já markovací fixku teda. Marker jenom zlidování. Markovací fixku, nebo značkovací, řekněme teda česky. No. A výhoda je, že se snídá barvit ten vlasec. Jo, jí, takhle jo. Na růžovo. A tahle je přímo, speciální a postupem času se olupuje. Dá se použít i lihová fixa, ale mě to nevyhovuje z toho důvodu, že většinou už je to permanentní. Jo, takže já si udělám několik čárek a pak už si to nepamatuju, která čárka je která. Tahle ta se právě časem loupe. Jo, takže ji používám mnohem radši, je teda o něco dražší, ale vydrží strašně dlouho, než ti dojde. Neničí to vlasec? Ne, na ten vlasec to nemá žádný vliv. Nicméně dneska, protože ty pruty budem hlídat, nebudem tu nic dělat, tak půjdu normálně natvrdo na klip. A budu doufat teda, že to neutrhne. Už ti tam bere? Už je tam. No, tady tam opravdu se nedá ani zapálit cigár. Tak já ti ještě teda s ní pomůžu, než to tam pošlu. Tak pojď. Zase hezky za kraj. Nechceš podat zázračný? Tak jo. Vypadalo to, že to zvládnu, ale nedaří se. Tak. A utíkej. Tak, vzhledem k tomu, jak jedu perlíně jeden za druhým, tak navrhuju teď tam chvilku házet bez toho šrotu. Jenom bych tam dával kukuřici, protože tam trošku navoněno je. No. Očividně to stačí a budem se snažit ty drobné ryby zase odradit z toho místa. Protože jich je tu opravdu hodně. Za normálních okolností by to mělo fungovat tak, že větší ryby vyhání menší. Ale tady je opravdu těch menších ryb tolik, že nedají prostor těm větším, aby se tam vůbec dostali. Takže tam nebudeme házet ten šrot, který je hodně láká. Jasně, dáme jenom kukuřici. A jenom kukuřici a počkáme, jestli se to náhodou nezlepší. Dobře. Tak, já si konečně nahodím. Druhý prut. Prosím tě, řekni mi, proč máš rád fíbr? Hele, já jsem se asi jako většina z nás učil klasicky s policajtem. No. Mýho domu je blízko řeka a tam jsem měl velký problém s těmi policajtama. Jednou teklo víc vody, tahalo mi je to nahoru, pak zase málo, já jsem měl sebou těžký samozřejmě. A pro mě jako začínajícího rybáře to bylo docela komplikovaný, teď mě to přestávalo bavit kvůli tomu a neoslavovalo mě to. Pak jsem vlastně objevil feeder, kdy tu indikaci zajišťuje ta špička citlivá. Jo, který se dají různě měnit, mají různé tvrdosti, různou akci. A ty máš vlastně všechno hotové. Já si jenom naplním krmítko, hodím ho do vody a už je to celý. Jenom to došponuju, je jedno, jestli jsem na stojáku, jestli fouká vítr, jestli jsem na řece. Je to pro mě jednoduché řešení. Ty ryby jsou na tom strašně dobře cítit, to vidíš sám tady, když bojuješ s perlínama, tak je to docela zážitek, i ten malý kapřík ti dal zabrat. Jasně, ale potom, když přijde opravdu velká ryba, myslím, jako kapr, který má, já nevím, třeba 10 kilo, 15 kilo, tak mě ten feeder vyloženě to protrpím celou tu dobu, než dostanu na břeh, že to urvu. Hele, ty pruty mají dostatečnou rezervu, je to vždycky jenom o tom koncovém návazci, jaký tam dám, samozřejmě ty pruty jsou v různých tvrdostech a jsou... Jasně, já se nebojím, že zlomím prut, já se bojím, že urvu ten vlasec, který je ten okej, že jo. Ale ten si volím já, jo, takže tady jsme na kaprech, dneska jsme si tam dali 18, aby jsme se právě tolik nemuseli bát toho utržení. V zimě bez problému je tahám na 12. Ty kapři, jak jsou zmrzlí, neutíkají tolik, není problém je vytáhnout na takovýhle vlásek, jo. Je vždycky potřeba si vyzkoušet, jaký ten vlasec má rezervu, jo, kdy už rupne, aby jsme věděli, kam až můžeme zabrat. A potom tady na té otevřené vodě, na tu 18, i kdyby to vzal ten 10-kilový kapr, tak se někam tamhle rozjede, tam se vyblbne a za chvilku ho stáhne zpátky. Jo, takže není důvod se toho bát. Je tady spousta trav, je tady spousta věcí ve vodě a ty tu rybu potřebuješ zastavit. Jasně. A ale... na ten feeder já se bojím. Já myslím, že k tomu není důvod zrovna tady na tom místě, kde sedíme. Horší myslím si, že to bude mít David, který tamhle blbne s kaprama. Ten, to jsem včera urval. Ten už právě několik kaprů utrhl. A dneska teda říkal, že se na to připravil, ale myslím si, že utrhne další zase, jo. Takže uvidíme. Třeba přijde s kaprem, že ho statečně zdolal. No, ale myslím si, že přijde pro háčky spíš. Já bych se to uvěděl, že přišel s kaprem prostě. Co chytne, to urve. Je to tak? Znáš Davida, no.
Jak jste to tady objevili? Ale vlastně díky tomu, že je léto a už je hodně teplá voda a logické rozhodnutí bylo na tomhle rybníku se vydat k přítoku, tak jsem vyrazil s přítelkyní a našli jsme právě tady takovýhle krásný kus vody, který nás hrozně zaujal. Tady je to nejenom teda opravdu nádherný, že to je krásná krajina, krásná voda, ale i jsou tady ryby. Podařilo se mi tady už dostat i lína, pěkný kapříky. Včera jsem chytnul dva kapříky, jednoho jsem chytnul na tu kukuřici, co jsme si ukazovali na začátku. Ten větší na tu kukuřici, ten byl tak okolo 55 cm ke 3 kg, ten byl super, ten druhý byl menší. Jo. Ale dal jsem tam tu velkou kukuřici a už to není takový popr. Takže možná na druhý prut dám opět ty malé kukuřičky, abych tady jen tak neseděl. Jo, u té kukuřice je výhoda, ona je z příchutí chili, můžeš zkusit. Chili, je to záměrně, protože to pálivý koření má tendenci malé rybičky odrazovat. Jo? Nepůjdou potom jako po té sladké kukuřici, naopak se jim tohle tolik líbit nebude, ale kapři mají chili naopak velice rádi. To jsi měl říkat, nejenom kapři, ale i já. I tobě zachutnalo. Možná za chvilku bude prázdnej pytlik. A přesně z toho důvodu jsme na ten druhý prut, který tam jen tak leží a vyčkává na toho jednoho, tak proto je tam nástrah s příchutí chili. Hele, já jsem vždycky v letě chytal na takovou tu červenou krmnou směs, tu jahůdku nebo jahodu. No. A vždycky to bylo v letě úspěšný. Hele, ta je taky superová určitě. Obecně to červený krmení je hodně zajímavý na ty ryby, ale ta jahůdka bude sladká. To je taková její menší nevýhoda, protože tady je spousta těch drobných ryb a ty to sladký mají rádi. Je to vidět na té kukuřici, která je taky sladoučká a jdou do ní. Takže já jsem právě naopak zvolil takový sladkoslaný krmení, což ty kapři mají taky velice rádi. A na tom druhém prutu máme právě tu chili kukuřici, která je slaná a pálivá. A to pálivý ty ryby odrazuje. Jo, to sám uvidí, že naopak tobě to bude velice chutnat. A kdybys to dal doma dětem, tak to nebudou chtít jíst. Jo. A u těch ryb je to velice podobný. Takže to chili má takovou selektivní, jako vlastnosti selektivní má. Že ten David se nepozývá vůbec. No, já nevím, co tam asi dělá. Asi neměl záběr. Asi ne. Kdyby to měl záběr, a stydí se přijít. Kdyby měl záběr, tak křičí o pomoc. A kdyby měl záběr, tak by vlastně křičel, no. No, on se mě, jako kdyby měl záběr, tak to urve. Je to tak? Bohužel my se taky nebudeme mít čím poklubit. Nech vej, třeba to ještě přijde. Nepřijde, protože já dojím tu kukuřici a nemáme na co chytat. Holci, budeme se vystačit i s tou měkou, no. Ale tak přišel prvním hodem, tak třeba ti přijde ještě posledním hodem a bude. Prostě usnul jsem na vavřínech, ale tak to u té vody chodí. Ale člověk si sem chodí hlavně odpočinout a ne se stresovat jako v práci. To je úžasný. Už to schovej, nebo opravdu... Taky ti zachutnalo, jo? Mně by to strašně zachutnalo. Bere. Bere mi. Je tam? No, je tam. Počkal jsem si na vhodnou chvíli. U těchto menších ryb je to trošku komplikovanější to zasekávání, protože berou takovým cukavým pohybem. Jo? Několikrát jí to vypadne z tlamky, je těžký se rozhodnout, kdy to trefí, kdy ne. Třeba ten kapr, když přijde, tak je to takový většinou táhlejší pohyb v tom záběru. Tak to má vejít prut do vody. Tak přesně, prut do vody. To už tady taky bylo, to se nám podařilo dva dny zpátky, když jsme chytali, tamhle chytal David. No a samozřejmě jsme měli nahozeno, povídáme si, zády k prutům. No a najednou David na mě křičel, hele, bere ti. Prut už byl ve vodě, téměř na poslední chvíli jsem ho chytil. Naštěstí teda, už jsem se s ním lehce loučil. Kapr samozřejmě utržený teda, jo. To je jasně, já od té doby, ale co se mi tohle párkrát stalo, tak miluju ty bajťáky, že to máš povolený vlastně, jenom jasně. Zatočíš kličkou a máš utaženou brzdu, jak potřebuješ. Tak, to je super. Já jsem se za ty léta naučil zase tu brzdu povolovat, když jdu třeba na záchod, to bývá nejvíc záběrů tradičně. To je jasný, no. Takže já si tu brzdu normálně povolím, stejně jako to má na tom prutu napravo.
On mi z vidliček potom neuteče. Ale není stejně nejhezčí polet je, když ten prut letí do té hlavy. Je to pořádný adrenalin. Srdce začne bouchat. To je prostě nádhera. Je to tak. Nejhorší jsou ty okamžiky, když celý den to nebere. Člověk už je z toho takový letargický a pak ten prut začne mizet. Tak se ho nevyjde. Chcete to říct zkráceně, anebo to mám rozvést? Ne, krátce a výstižně. Nic. Jako chlapi, nejsem žádný odborník na počasí, ale tamhle z toho asi zaprší. To je pravda, nejsem žádný odborník, protože už prší. Dneska jsme si krásně zachytali. Chytili jsme docela malýho kapra, velkýho. A těším se na příště. Asi bych utek, než to přijde na nás. Protože neradi bychom zmokli, to by to bude něco starašního. Mizíme. Mizíme. Balíme, těšíme se na příště.